Tak, zdravím všechny, dobrý den, Petr Nitra a další dotaz. Dneska trošku rozsálejší. Doufám, že mě uslyšíte sem na balkoně, takže doufám, že to bude dobrý. Tak a dotaz zní od Daniela Blahuta a od Dana, to známe se Fitka. A Dan se mě ptá, ahoj Peťo, prosím tě, mohl bys v videu rozvést, jestli mezi dietou a objemovou fází děláš velké rozdíly v tréninku, ve stravě a jestli si příznivcem spíše agresivního objemu, kde za každou cenu nabereš co nejvíce a pak agresivní dieta, anebo pomalejší a kvalitnější nárůst a pozvolným přechodem na dietu. Díky, Danek. Takže Dané, nebo prostě pro všechny. Určitě co se týče cvičení, tak rozdíl dělám v tom, že dělám jednu špatnou věc, o které vím, cvičení mě baví, takže se mi kolikrát prostě nechce cvičit, takže mimo dietu cvičím dlouho, zbytečně někdy. Někdy mám pocit, že prostě to přepálím, nic zase ne, takže to dělám spíše podle pocitu. Takže první rozdíl mezi dietou a objemem je určitě délka tréninku, kdy v objemu cvičím déle než v dietě. Ale v dietě cvičím kratší čas, ale třeba i pak dvakrát denně. Že to je jeden rozdíl. Váhy, jako ten trénink se moc nemění, když prostě potom už jsem prostě v té dietě a vidím, že jsem ještě tlustý a už to nestíhám, což je většinou, tak se snažím jít nějaké těžké váhy na začátku, dokud mám sílu, a potom jedu spíš super série nebo zhazovací série, prostě abych neustále během toho tréninku, během té hodiny prostě pořád cvičil, abych prostě neodpočíval. A v tom objemu odpočívám déle, snažím se prostě nabrat síly a celkově těch sérií a jakoby nazvedané váhy je více než v té dietě, takže to se týče jakoby stylu tréninku, cviky neměním, dělám je pořád stejné. Samozřejmě se zaměřuju podle svých jakoby nedostatků a partí, které prostě dominují. No a ještě co si říct toho tréninku, tak určitě je rozdíl v kardiu, no asi hodně, protože v dietě toho kardia dělám asi dvakrát tolik, co mimo sezonu. Mimo tu sezonu jsem nikdy kardio nedělal, tak ho prostě dělám. V dietě to kardio zařazuju maximálně, ale snažím se ho oddělovat, jako moc po tréninku jakoby kardio nedělám, maximálně 20 minut, spíš to kardio dávám jakoby zvlášť ráno kardio, odpoledne trénink, nebo ráno kardio, dopoledne trénink, odpoledne trénink a tak dále, podle toho, jak prostě vypadá forma, a to si myslím, že každý z vás do nějakým způsobem chcete závodit, tak máte někoho, kdo vám radí a kdo vám prostě řekne co a jak, podle toho, jak vypadáte, protože spousta lidí nemá tu zpětnou vazbu nebo sebereflexi, když se pojede do zrcadla, tak se vidí jinak, než vlastně jsou, a ten cizí člověk vám pomůže v tom, že si vlastně uvědomíte, jak na tom jste a jestli to kardio potřebujete více nebo méně. Pro běžné lidi kardio dělejte určitě celý rok, určitě se vám to prostě v životě vrátí, protože je spousta prostě tlustých a obezních lidí a hlavně dětí, což je úplně mazec. Je to prostě strašné, takže pohyb, kardio, dobrá věc, můžete dělat každý den, když je to nízko frekvenční, to klasické oldschoolové kardio. Co se týče jakoby toho druhu v tréninku, co jsem říkal, v kardiu dělám mimo sezónu čistě klasické, to znamená to při té tepovce do nějakých 60% výkonu, takže 120, 125, 130, prostě na pocit, hodinky nepoužívám. A v dietě jsem poslední dobu začal zařazovat sprinty, takže jakoby hit. Jako dobrá věc, myslím si, že když se podíváte na sprintery ve finálové šestce světa nebo nějaké Diamond ligy nebo olympiády, tak to mluví za vše. Jo. Takže sprint jakoby, je hodně dobrá věc, hlavně přirozená. A myslím si, že jedno z nejlepších jakoby kardy, ale samozřejmě musí se to dělat omezeně. Jo. Určitě nemůžete sprintovat každý den a nevím, 50 metrů, 10 sprintů stačí jednou týdně, maximálně dvakrát týdně podle toho, jak to regenerujete. Takže to se týče kardia, rozdíl, ještě délka kardia, nejdu přes hodinu. Jo, nejdu přes hodinu, když dělám kardio samostatně, když je to po tréninku 20 minut. A to je asi rozdíl v tom jakoby cvičení. Jinak jakoby to cvičení, jo, já vám sice řeknu, jak cvičím, ale to vám je opět k ničemu, protože já mám jiné tělo než vy. Musíte si najít prostě to, co sedí. Když vám něco poradím, zkuste to, když to fungovat nebude, nic se neděje, o tom to prostě je. Puste si jiné video, vyslechněte si jiný názor. Vyzkoušejte co nejvíc, co vám sedí, toho se držte. Co vám nesedí, měňte dál. Co sedí, nechte tak. Nedrpějte do toho, co nesedí, měňte. Tak vlastně přijdete na to, co na vás funguje, jo. Jak v dietě, tak v tom objemu. Tak pojďme, co tam bylo dál. Objemu fází velké rozdíly v tréninku, ve stravě, jestli si přiznit spíše agresivního objemu, za každou cenu nabereš co nejvíce, jo.
Takže co se týče toho, ten rozdíl mezi tím objemem a tou dietou, co se týče toho jakoby stylu, tak jsou dva tabory, jo? Dva tabory lidí, dva tabory. Jeden tabor dělá naprosto něco jiného než ten druhý. Já si myslím, že funguje obojí dvojí, co je lepší, nevím, mně sedí něco, co vám řeknu později, lépe než to druhé, to je samozřejmě. Jeden druh je v podstatě to, že si lidi přežírají v tom objemu, mají moc kalorií, které prostě způsobí to, že ta regenerace je rychlejší, máte sílu, jo, prostě jede, to tělo šlape. Velký problém je, že spoustu té energie jde prostě do svalů, i do svalové hmoty, takže prostě mimo tu sezonu naberete hodně, to je ten bulking, prostě ten hardcore objem. A pak je pravda, že ta dieta musí být taky hardcore, ale díky tomu, že to je hardcore, tak vy spalíte ten tuk, ale vezmete sebou jakoby spoustu svalů, jo. Samozřejmě jsou věci, kterými tady tohle to můžete limitovat. Když takového člověka uvidíte, který to dělá, tak v podstatě nikdy nevíte pak, když vám něco řekne, musíte mu věřit, jakože to tak je. Jsou věci, které prostě zpomalují to odborování svalů, nebo respektive ty svaly chrání. Jo. Jsou to doplňky stravy, takže to hodně o financích fungují. Když tu stravu držíte fakt dobře, tak doplňky stravy fungují. Neříkám, že na to máte postavit prostě celý svůj jakoby příjem. Jídlo je jídlo, vždycky bude doplněk od slova doplněk, jo, vždycky jenom doplňuje jídlo, takže jídlo je totální základ, doplňky pomůžou. No a pak samozřejmě další různé věci, chemie a všichni to jistě znáte, takže když tady je ta hardkorová a ten člověk má tady tyhle ty věci k dispozici, tak opravdu ten progres udělá, protože ta hmota zůstane. Druhá fáze nebo druhý typ toho, jak se chovat, tak ti lidi se, nebo je to tak, že většinou to jsou profíci nebo lidi, kteří prostě, kterým záleží na tom vzhledu, který ten vzhled je živý, jo, takže oni musí celý rok vypadat dobře, drží se celý rok, drží stravu celý rok a v podstatě nabírají jenom čistou hmotu. Jo. To znamená, že sice pomaleji, jo, to je třeba si uvědomit, ale konstantně a pořád. Jo. A potom, když jdou do té diety, tak ta dieta za prvé není pro ně tak moc drastická, to znamená, netratí tolik svalů. Za druhé je tam mnohem méně stresu, protože je menší váhový výkyv. To znamená, to tělo není ve stresu, což je taky plus. No a samozřejmě, jak tomu řekneme, jojo efekt, jako, to je spíš v hlavě, jo? Já myslím, že celý jojo efekt je v hlavě, takže prostě ta psychika je taky tím lepší, jo? Když prostě držíte tu váhu plus minus 5 kilo rozdíl mezi objemem a dietou nebo závodní formou, tak si myslím, že pro to tělo je to lepší, naberete více svalů, ta dieta bude jednodušší, nebude takový efekt po závodech, nepřežerete se, nebudete mít potřebu se přežrat po těch závodech, protože nebude tam ten radikální sek, kdy vy jste vlastně v objemu, tady máte nějaké kalorie a pak skočíte tady, jo, to je prostě mazec. Takže to jsou dva druhy, jakoby, co dělají. Spíš bych řekl, že 70% lidí dělá ten první, že se prostě přežírají přes rok a potom dají hardcore dietu. 30% dělá to, co jsem řekl teďka, kdy se udržují celý rok a jsou vlastně kvalitní, rostou a zlepšují se v průběhu jakoby celého toho roku. Prostě v podstatě pro ně není off-season, žádný off-season. Jo? Prostě jedou jednou fitness stravu, jedí jakoby clean food, jakoby čisté jídlo, neprasí, nedělají cheat day, nedělají cheat meal, jakoby volné dny, tohle z toho. A fungují to. Co se týče mě, samozřejmě nebudu lhát, prošel jsem si vším, vyzkoušel jsem vše a rozhodně nevidím ani jednu dobrou věc na tom se přes rok přežrat a potom to radikálně zazovat. Ani jednu. Má to spoustu nevýhod, které prostě pro vás nebudou prospěšné. Když budete prostě to tělo, což neříkám, že je jednoduché, není to jednoduché, to si jenom každý myslí, že to je jednoduché, když on vám řekne, že to je jednoduché, tak prostě kecá, musíte na to mít povahu, musíte na to mít prostě hlavu, motivaci, musíte mít cíl, musíte mít hlavní důvod, proč to děláte, jo, asi nikdo nechce být na krutím kuřecím a na rybách celý rok a držet prostě formu, musí být to opodstatněný důvod. Nicméně, když se vám tohle povede, tak určitě budete mít větší senzitivitu inzulínu, to znamená, že ty sacharidy, které budete přijímat, pak když jste jakoby na sacharidové dietě, tak nepůjdou do tuku, půjdou do svalů, bude se vám lépe dýchat, nebudete oteklí, budete mít lepší hormony, budete mít lepší testosteron, budete mít lepší regeneraci, budete mít menší stres, budete mít nárůst, prostě pozvolný nárůst svalové hmoty. Takže myslím si, že to je z motivačního hlediska prostě lepší, když se vidíte celý rok vysekaní nebo vysekaní jako v relativně dobré formě, tak
je to prostě lepší. Já dělám tohle z toho, to znamená, já už se teďka držím, jako v podstatě snažím se pořád, nepřežírám se. Pak, když to dopadne, tak do dalších závodů prostě budu držet stravu a pak jenom utnu trošku kalorie a přidám kardia. A mně funguje tohle, myslím si, že tohle je jediná a zdravá cesta, jak nabrat svaly a zůstat normální, nezbláznit se z toho. No a v podstatě pro ty všechny, co jenom dělají ten, jakoby ten někteří forever bulking, že vlastně celý rok nabírají a prostě pořád nabírají, tak je to v podstatě tak, že vy vlastně zůstanete po závodech, máte totálně tělo jak houba, všechno, co do něho dáte, tak nase, takže se hodně zvětšujete, jo. Nejvíce lidí prostě nabírá po závodech, jo. To je prostě nejlepší období, kdy bych doporučoval zvednout kalorie, fakt makat, protože to tělo prostě všechno absorbuje a narve to těch svalů. No jenže to trvá nějakou dobu, že? Když se prostě dostanete třeba 10%, 12% tuku a pak už to dopadne totálně do řití. Inzulin ztrácí senzivitu, takže všechny sachary, co do sebe dáváte, tak v podstatě se ukládají. Je tam potom velký rozdíl mezi tím, že čím více procenta tuku máte v tom těle a dáte do něho sacharidy, tak tím větší šance je, že se to uloží do tukové tkáně. Protože ten sacharid bojuje, vy ho do toho těla dáte a on bude buď jakoby spotřeba energie do svalu, anebo se prostě uloží do tuku. Nic jiného se neděje. No a čím víc budete mít tuku, tím větší šance je, že vyhraje ta tuková tkáň a ne ta svalová tkáň. Hormonálně to je prostě na hovno, jo. Totálně vám to přetočí biorytmus, testak je dole, jak jsem říkal, inzulín je na nic, budete jenom zalití prostě jakoby vodou, protože sacharidy jakoby vás nafouknou, takže budete mít pocit, že jste prostě dobří, že v mikině jste největší ve fitku, pak to sundáte a budete jenom nafouklý balón. No a hromadí se tuk, hromadí se tuk, hromadí se tuk. No a čím více toho tuku máte, tím potom vlastně pro vás takové trošku peklo, když do té diety jdete a máte to zhodit, jo? Protože si řeknete dobře, tak jako třeba příklad mám 105 kg při nějakých třeba 15% tuku a mám zhodit na 90, to je 15 kg. 15 kg za 2 měsíce, myslíte si, že to je zdravé? Rozhodně není, jako jo. Takže to nedoporučuju, nedělejte to, jestli vás to baví, tak to samozřejmě dělejte, ale bavíme se čistě o závodění, o fitness nebo kulturistice, nebo jak to nazvat. Samozřejmě silové disciplíny, crossfit, trojboj a takové věci, to je úplně na pohádka, tam prostě se hraje úplně na něco jiného, takže abych zazně řekl něco, co mi někdo vyčte, tak se týče toho fitness. A pro normální lidi, kteří prostě na žádné závody nejdou, tak rozhodně, rozhodně doporučuju prostě tohle z toho. Jo. Je to prostě špatné, ten dnešní prostě trend strašně hodně kalorií úplně v minimu, jo, sníte Snickersku, která má nevím 300 kalorií, sníte ji za minutu, ale musíte běhat hodinu na pas, abyste ji spálili, takže lidi jsou tlustí, jsou z toho infarkty, jsou z toho prostě mrtvice, jsou z toho cukrovky, jsou z toho prostě strašné bordely. Jo, už jenom třeba věk, průměrný věk infarktu strašně klesl, jo, proti roku 90, ne, myslím, na 46 letech, jako je to normální, asi nechceš ve 45 umřít na infarkt, že? Takže prostě proč se přežírat? Dneska prostě všude všeho hodně, přijete do obchodu, prostě to máte vlastně cokoliv k dispozici, jo. A když si nevíte rady s tím, jakou máte dietu, když si nevíte rady, co na vás funguje, a prostě začnete nějak jíst, tak si to jenom pište. Počtěte si třeba jenom kalorie nebo nějakou energii. No a teďka, když vidíte, že to jde prostě do tuku, no tak samozřejmě prostě žerete více, než to tělo potřebuje. Proto to ukládá, takže prostě oberu ze stravy. Nic se nestane, když tam bude ta bílkovina a vy zachováte co ty 2 hodiny prostě tu proteinovou syntézu tím, že tam budete mít 20-30 gramů bílkovin, podle toho, kolik vážíte, tak prostě svaly porostou. Jo? Tuky a sacharidy jsou jenom zdroj energie podle toho, jaký typ diety zvolíte a jenom o tom to je, takže když prostě kynu, tak to jako kynu, jo? Takže jim prostě víc, než by potřeboval, takže proč to dělat, jo? A teďka další věc, kolik teda mít toho procenta tuku nebo v jaké formě se držet, aby byl maximalizován jakoby svalový růst, ale nešel jsem ze svalu, jo? Protože čím v podstatě méně tuku máte, tím je tělo náchylnější na to ztratit svaly. Jo? Někdo, kdo má 30% tuku, tak vůbec nemusí řešit to, že nebude půl dne jíst a že zhodí svaly. Jako, to tělo se bude zbavovat věcí, které nepotřebuje a tuk prostě nepotřebuje. Tuk je bordel, tuk je odpad, tuk je jistota a výsledek stresu na horší časy, jo. Takže proč by bralo ze svalu, když prostě se bude hýbat a budete jíst méně, jo. Pak když prostě jdete do té fáze té diety a to tělo prostě hubne,
A už jste na extrémně nízkém procentu tuku, což je málo lidí, já nevím, jestli jste tam někdy byl, ale je tam málo lidí, tak v podstatě může nastat to, že jste připraveni třeba 2 týdny před závodama. Jo, někteří kluci tady v České republice jsou fakt šikovní a podaří se jim to, takže pak naopak vy vlastně z totální prostě kalorického deficitu musíte naopak trošku přidat, abyste z těch svalů nešli, doplnili tu energii, doplnili tu šťávu a vlastně pokračovali dál, protože vy už jste připraveni. A vy už nemáte co palit, ten tuk je tak nízký, že to tělo už se začne zbavovat prostě svalů, když nemá žádný tuk. Jo? Což jako nevím, jestli to někomu z vás povede. Je to těžké, nicméně tak to je. Takže co se týče toho, jestli se pojďme ten dotaz, jestli tam je něco. A jestli tam je něco. Za každým pomalejší přechodem na dietu. Jo, takže to je vlastně všechno. Takže kdybych to zhrnul, nejsem zastánce agresivní diet, nejsem zastánce agresivních objemů, jsem zastánce toho, že čím méně stresu pro tělo uděláte, tím pro vás lépe. Čím menší váhový výkyv budete mít, tím pro vaše tělo lépe, pro váš soukromý život, pro váš sexuální život, pro váš fitness život, prostě pro všechno. Takže co se týče toho, to je můj názor. Chtěl bych ještě jednou zopakovat, že to je pouze můj názor, co jsem si otestoval na svém těle, co sedí mi, co sedí vám, může vám sedět úplně něco jiného. A zkoušejte to a co vám bude sedět, to prostě zařadíte a hlavně cvičte, hýbejte se, dělejte cokoliv. Prostě kup si brusle, kup si kolo, běž běhat, já nevím, choď se psem, prostě dělej něco. Když tě to nebaví, dělej něco, vrátí se ti to, protože to lidské tělo není nastavené, aby si seděl u gauče, rozumíš, a přepínal prostě bednu. Není, je třeba se prostě hýbat. Když se nebudeš hýbat, budeš mít nadvahu, odjedou ti klouby, budeš zatěžovat srdce, budeš mít v prdeli inzulin, budeš mít nabit na cukrovku, bude se ti ukládat tuky, do cévy chytneš infarkt, prostě nechceš to. Jo? Chceš tady žít asi déle. Proto je třeba se hýbat. Takže se hýbejte, když jste cokoliv jako by chtěli něco vysvětlit nebo nějaké dotazy, tak mi napište, udělám video. Udělám hlavně video, že řeknu A i řeknu B, abyste si prostě z toho něco vzali. Klidně mi to komentujte pod tím odkazem, já budu rád a budu rád, že to někdo ocení a že pro vás dělám něco užitečného, protože pro mě to nikdo kromě mého trenéra nedělal, když jak jsem začínal cvičit, prostě dneska ta doba je úplně jiná, ale možná je to možná i o to hůř, protože na tom internetu je spousta informací, které ty lidi jenom matou, oni jsou pak z toho zmatení, skáču z jednoho na druhého, pořádně ani neví co, takže vlastně vyzkoušej si něco, třeba na 2 měsíce, nebude to fungovat, vyzkoušej něco jiného, nebo si udělej jeden takový rok a ty budeš prostě nejlépe vědět, co ti sedí. Takže se mějte fajn, sledujte, pište, ptejte se a ať se vám daří. Čau.